Podobně zlato. Co to bylo? To je zlý. Byla to otrava, žádnej oheň, žádná energie, vůbec nic. Má to být show, ne? Musí to být rampampam. Takže zítra mezi 5 a 7, prosím, ukaž, že máš ve slovníku víc než 2 kravský výrazy. Musí to být zelený, jasný? Jasný? Můžu s tebou na chvíli mluvit? Tak. Nepřijel jsem, abych ti dělal křoví v rádiu. Zítra si to od 5 do 7 udělej zelený sám, jasný? Jasný? Super zelený.